The heart of America. Ubisoft na minulý měsíc na prezentaci PlayStation 4 ukázal z brusu nové záběry next-gen titulu Watch Dogs, nové značky, na kterou velmi sází. Zeptali jsme se samotných vývojářů na detaily. A zde jsou exkluzivní odpovědi. O čem je Watch Dogs? Watch Dogs je o hyperkonektivitě. Máte možnost se potulovat ulicemi Chicaga a ovládat prakticky vše kolem vás. Budete hrát za Aidena Pierce, muže, který se točí kolem sociální bezpečnosti. Doslova vykrádá život lidem kolem sebe. Zvládne se napojit na vše, co je napojeno na počítač a město. Zvládne se dostat do základních infrastruktur a Watch Dogs je právě o tom. Ubisoft slibuje jiný druh náplně, než jaký jste zažili u Assassin's Creed, ačkoliv se v mnohem nechává inspirovat. Vaším úkolem bude chodit různě po městě a kromě hlavních příběhových misí řešit různé problémy lidí, přičemž vaší zbraní je hackování. Všimněte si například této situace. Máte mašinku, se kterou sejmete IDčko karty náhodnému stojícímu a poté si z bankomatu vyberete potřebné peníze. Samozřejmě jeho. A na podobné bázi hackingu funguje pak celé město. Už od začátku vývoje Watch Dogs bylo naším cílem vytvořit nový druh hratelnosti a posunout limity dnešních her. Jedná se tedy o úžasný projekt, protože máme možnost definovat, jakým směrem se budou hry vyvíjet. Watch Dogs je vyvíjeno od známého studia Ubisoft Montreal. Na titulu pracují veteráni z vývoje Assassin's Creed, Splinter Cell a Far Cry. A neskrýváme, že jedna z našich hlavních výhod je propojenost Ubisoftu. Takže využíváme pomoci i Quebecu, Bukarešti, Paříži a Newcastle a máme společný cíl vytvořit velkou a dobrou hru. Podívejte se dobře na následující ukázku. Prostě zjistíte, že existuje potenciální ohrožení pro tuto mladou dámu. Máte možnost to nechat být nebo jí zkrátka sledovat. Vzhledem k tomu, že působíte z části jako lovec zločinu, se nabízí zásah. Celá forma tohoto úkolu je v tom, že je nahodilá. Za vyřešení situace však dostanete odměnu. Můžete ale jen přihlížet. Jde jen o to, jak se vám zachce. Do ničeho nuceni nejste. Nicméně nám se právě teď chce toto napadení vyřešit. Herní náplň celkově stojí na velké výpočetní síle. Zeptali jsme se na to, jakým způsobem chtějí vývojáři využít potenciál next-gen herních konzolí. Jedna z věcí, které věřím, že bude velmi úžasná, je to, jakým způsobem se posunula technika kupředu. Hlavně v tom, jak nám pomůže vytvořit emoce. Jak už jsme řekli, chceme dělat velmi vážné hry založené na dramatičnosti. Pro nás to znamená, že když vytvoříte nehodu nebo cokoliv ve městě a někdo se do toho zamotá a začne kvůli tomu zažívat problém, chceme, aby tehdy hráč zažil vážnost situace. Takže když někdo uvízne v autě a vy se ho rozhodnete z auta dostat, uvidíte v jeho očích strach a děs z chaosu kolem něj. Pro Watch Dogs máme připraveno 100 různých misí a to není vše. Samozřejmostí je dostupnost celého města, velkého Chicaga, které žije svým životem. Můžete kamkoliv, na jakoukoliv střechu, do jakékoliv ulice, ponořit se do vody a také jsme připravili multiplayer. A dokonce lze hrát mimo vaší konzoli nebo počítač pomocí aplikace na mobilním telefonu. Pokud se opravdu stane realitou vše, co vývojáři slibují, čeká nás možná dosud největší hra se sociálním dosahem. Představte si využívat různé herní prvky jak online, tak offline, skrze Facebook, mobily, tablety a to vše k tomu, abychom dosáhli lepších výsledků ve hře. To tu prostě ještě nebylo. Takže pokud způsobíte dopravní nehodu, chceme, aby se lidi ptali i na to, co se stalo s lidmi, kteří v té nehodě uvízli. Chceme to udělat až s takovým detailem. Takže s novou technologií, kterou máme k dispozici, to můžeme zvládnout. Vytvoříme prostředí, při kterém hráči budou cítit, že když něco udělali, skutečně bude zpětně očekávaná reakce. Poprvé si osobně myslím, že hráči zažijí pocit, kdy nebudou jen v nějakém městě, ale ucítí ho. Ucítí lidi, kteří v něm bydlí. Poprvé vůbec využíváme všechny dostupné výpočetní síly počítače. Lidé se tedy nechovají jen jako roboti, ale skutečně simulují chování davu. Watch Dogs vychází na Vánoce 2013 a nemůžeme se dočkat, až vám ukážeme více.
si myslíte o Watch Dogs vy? Nechte nám komentář pod tímto videem. Pro více videí od týmu Indiana nezapomeňte subscribe, tedy odběr.